vteřina. No a někdo nás tam kupruje. No ale netrvalo dlouho a je tam havárie. Jsou tam dokonce dva jezdci. Oba pochopitelně jsou na nohách, zaplať pánů. No a je to ta nepříjemná levá na téčku, tedy na stadionu, nájezdu na stadionu. Nejlepší start podle časomíry měl Radek Rous 8, no a Sokolska už je na 1 vteřinu. No a traťáci tam opravdu mají co dělat, protože je podstatně těžší motocykly. No ale nádherný souboj z toho počtu, to je 2, 4, 6, 8, dá se říct 9členná skupina nám bude bojovat o vítězství. A je to stále Chmělevský, který měl výtečný start, potom Stoklosa, Bateman, na 4. místo se prosadil